Na stadionu Viktoria u Ferdinandova pramene v Mariánských Lázních se v neděli 18. září konal 17. ročník dětské olympiády. V dnešní akci dětské olympiády 17. ročník pořádá správa městských sportovišť ve spolupráci s atletickým klubem Mariánské Lázně a za podpory města Mariánské Lázně, za finanční podpory. Závodit mohou naši nejmenší, to znamená děti ročníky narození 2015-2016, to jsou ty starší, a ročníky 2017 a níže, to znamená od té chvíle, co umí chodit, tak v podstatě můžou přijít na naše závody. Přestože organizátory zklamala předpověď počasí, děti se nenechaly odradit. Déšť nakonec brzy ustal a zábava se mohla rozběhnout naplno. Bohužel nám dnes počasí nepřálo, ale sami vidíte, že v současné době již neprší a máme řádově 25 dětí na soutěžích, což není úplně málo. Zde máme výtvarnou dílnu, děti si můžou nechat namalovat na obličej, nějaký barvy třeba, s kterýma chtějí běžet, pomalovat se. Máme zde se školou na golf, což je projekt České golfové asociace. Máme zde různé dovednostní soutěže, jako bránu s otvory, do kterých se snaží děcka trefit míčem. Máme zde lovení rybiček, běhání v papučích, spoustu takových zajímavých věcí. Máme zde i lajnu na chození, ta je tamhle za námi. Připravoval to pan Štěpánek, takže máme zde i parádní cvičení na rovnováhu pro zájemce. Děti mohly své síly poměřit ve třech disciplínách. Čekali je běh na 50 metrů, hod míčkem a skok do dálky. V posledních dvou disciplínách mohly děti využít dvou pokusů. Vyhlášení výsledků proběhne součtem umístění všech tří disciplín. Každý ze závodníků na prvním, druhém, třetím, čtvrtém a pátém místě obdrží medaily. První tři obdrží dále diplomy a věcné ceny. Správa městských sportovišť v čele s Viktorem Borsikem nehodlá na tradici dětské olympiády v Mariánských Lázních zanevřít. Každopádně budeme pokračovat, protože toto je tradice, která opravdu byla založena v podstatě před 17 lety, letošní ročník je 17. Takže určitě stojí za to udělat 18., 19. a další.